Ne, já jsem tam doma třeba jdeš do týho hospody. Tam najdeš típky, třeba mága nebo stuhentku jsem našel. Jo jo. Pak asi mrknu. Jsi jako nějaký skin nebo nějakým dungu? Wow. Kovárna. Budeme tomu říkat dung? Čestka. Lektvar many, šperháky. Musím co povyházet. Ach jo. Trůní sál. Jo, hej, ten si včera mi dal 4 kila, tak to beru. Jsem to vypil. Kokos, takových duchů tady. To je zabít jak. Mečem. Já meč mám. Jo, ty seš mage vlastně, tak to máš blbý, no. Ty kokos, ty po mně flash puše. To je vždycky dvakrát švihnu mečem a jsou všichni mrtví, no. Ne, asi nebo palcátek. Ty tak teď jdu. Tak použij, hej. Použij řevy normálně. To je zlikviduš jako hovado. Tak ty tady trošku potrénu se štítem. Ty ohnivý řevy normálně zlikviduj, používej. Ten ohnivý řev. Já mám jeden řev základní. Aha, tak to blbý, no. Ty úplně na hovno, že do něj praštíš a do tebe praští úplně odletíš někam do hajzlu. To já ho zabít nebudu, jste nějaký z nich je hovno. Z čeho? Z toho bude úplně nic, jenom akorát nějaký posraný, vole, prst. Já vím. No fakt? Já vím, jsem taky ty zabil dva. A tak jsou to já zabít nebudu, jsou dobrý na expi, ty vole, další! Další dračí pohřebiště, tohle se radši zabiju draka. A já chci taky a rodil, to je nějaký boss, pičo. Mage. To je taký bobisky tady mageovský. Šup, nějaký pohřebiště. Budem vydržet jak ty... Jak on letěl? Houchu? Nekro, zvyšuje regeneraci many. Což se už na ty, já už na ty draky nechodím s lupkem, já nikdo má sekám mečem. Vždycky počkám, až se do lapky rozsekám mečem. Oh! Úroveň 7 na konci. Hochu, jsem dal prostě celou úroveň až hned jsem na konci. Tak něco jsem objevil. Krásný další dračí pohřebiště. Já jsem objevil další dračí pohřebiště, takže dalšího dráčka. Já chci taký. What? Brezo. Co to je? Nějaká už se blížím, už na mě kouká ten, ta hnusná značka. Svítek sněhové bouře. Tyhle, tak už jsem snad i byl možná. O ne, nebyl no. Tyhle, nemě chcípl kůň, ty vole. Zase. Má já nakonec taky. Volon. Tak nic no. Tak neobjevil, chcípl jsem. Kolik jste chytli nejvíce zlata, jako bez zlaťácích? Nevím. Asi 3 kila? No. Alchymy. Mm-hmm. Z bedny ale, takhle, z bedny. A kolem 60 vždycky měl. Ježíš, co to je? To je jaká kočka, ty vole. Liška. Tak tu si ulovím. Máš vzteklinu? Pojď sem! Ty hraješ bez nahrávání, Milane? Tak já jenom to, víš co? To slovo. Hej. Sociální níčky, zero. Aha. Liška, sněžná liška, hej. Milý. Zlato 86. Bůh zombie! Slabá roba iluzí. To je přetížení. Co se mamutí tady ty jo? Jenom jeden. To bych si mohl zkusit dát. Zles. Já chci ten toho draka podělanýho ty vole. Pojedu stejnou cestou a narazím na to znova. Lapče. Pak jenom musím nějak šikovně v oběd tu posranej kopec. Hochu, to je náskočil z toho kopec. Cena 1400. Co? Nějaký tady nějaká hůlost tady.
magická. Já vím, kámo. A jako kupuješ nebo prodáváš? Protože teď jsem ji tady našel. Jsem tak tvoje za půlku, ale. Půl zombí. Možná i za míň. To je úplně na nic. Seš... To vyvolá zombíky, ne? Slabě oživí mrtvé tělo, které bude bojovat na tvé straně po 60 sekund. To znám, no. Jsem měl taky takový, akorát že svitek. To je dobrá věc. Válka, hůl okouzlení. Víš, co je zajímavé, že tu spolubojovnici nevyhodí. Já pořád dám nějaký pořádný. Vůz prodá! Jo. Co je nevyhodí do vzduchu? Tu spolubojovnici. Že jenom vlastně tebe vyhodí. Ale koho? No, já třeba tu Lindy. Že ten obr prostě nevyhodí do vzduchu. Wow, kurva jedna. Nevím. Kurva, jsem přetížený. Kus prodá! Proleď se, ty šmejde. Skok se jako sekeru, ty vole, zabírá mi 22 kilo. Vlk má po sobě 2-3 zlato, tak to je dobrý. Já ho zabil. Něco nakrát. Hezký zlato, 155. To asi zlato asi sežral, nebo nevím. Ty vole, jdu dál do jeskyně. Co tu najdu? Zase mi zdrh kůň. No problém, no problém. Hej, jak jsou tady ty pasti, víš co, znáte to? Jo. Jaká past, tomu nevěřím. Mrtvej člověk. Jde tam mít. Cože? Kudy to mít? Jo, tu je páka. Wow. Píšu, jsou mrtví lidi. Tam je další. Pět. Že bych vyzkoušel nějaký magičky. Půl pomocníka. No, zatím ne, pak se budeme magičovat. Tak pojď, chlapče. Teď jdu po nějakých točitých schodech nahoru. Leď. Pokémon light. Ne asi, jo. Jo, sem kadolu bych mohl. Učedník. Uložím si to, abych zase nahoru nechcípl. A já bych zase na začátku. Kurva, čprák, jak nenávidím. Koho? Otvírání těch truhel. Ty pojď vohl. Kámo, ty vole, já na jednu truhlu, kam vypojď asi 22 šperháků. A bylo v ní pak stejně hovno, takže jako to jsem se docela nasral, jo. Orský palcát, lektor za to. To víš, jo, je tu dračí pohřebiště. A jsem si to myslel. Jo, tady jsem ale toho draka asi zabil, mám za to. Protože nebude, mám takový blbej pocit. Ty vole, je tu! Jak vyletěl, ty vole! Lexus, viď? Jo, to je ledovej, tak to si nase blbečku. Jsem tady. Pojď. Vůz prodá! Kam foukáš, ty magore? A je mrtvej, kámo, ten drak je mrtvej, teď jsem právě zabil draka. Cože? Já nechápu, že jsou ty pohřebiště, hej. Cože? Nechápu, že mám mají pohřebiště. Jsou označený na mapě. A jak to prostě jaká je to značka? Draka, prostě hlava draka. Máte takovou draka na mapě, ne? To mrdu nahoře. Ne na mapě není. Vždycky na tom, jakoby na radaru, má hlavu draka. 189 toho draka, to jde ne. Kámo, další slovo. Mráz, mrazí výdech, to si děláš, kozy. Wow, to je dobrý, tak to je brutální. To je hodně, vole, už mám oheň, teď budu mít mráz, vole.
ale to vím, co použít proti ohnivýmu drakovi teďkon. Dovednosti? Ne, hovno. Magie? Zkusím nějaký dračí spálný kolovčák, chuj, tak tady... Řevy? Počkej, co dělá bojový pokřik? Nevím, tady jdu nějaký... Jo, tíhle se dají na útěk. Tak jdu posvětní kovárna, ty králo, to jenom je skrytá nějaká kovárna. To jsem zrovna, jestli to dám. Ty vole, vlk, co si děláš? Hej, já ho zarubu, šmejda. Cože se leknu, až vyletí ten dráček, zpěváček. Wow. Počkej, já musím slíst z toho koně, prdele. Počkej tady, prosím tě. Přizbírám světlušky, hrdina. Pět. Ty já, opět luxusní výhled. Manem, skákaj. Musíš tam vyšplát. Jo, tu jsou ty šutry. Nebo že to byla nějaká svatyně? Uvidím, až tam vlezu. Já se tam nevyškrábu. To si děláš prdel. Učedníků v kámen se to jmenuje. To musím obejít. Kámo, já budu ty vole asi nejspíš taky vlkodlak. Lol? Cože? Hej. Já budu asi vlkodlak. Vlkodlak? Jo. Chceš být vlkodlak? Ty vole, kuj krve, kámo, on jí říznul, ne ty vole. No, chci bejt, kámo. Že to bude brutální. Lol. Ty vole, jak se tam dostat? Proč jsme nějaký... Zvířecí podoba aktivována, hej, to si děláš kozy. Cože, jsi že prokladlak? Ještě nevím, když mám černou obrazovku. Černou obrazovku, je. To bych chcípni. Já potřebuji nějaký firehack tady. Kamu, já jsem tak jakože vlkodlak, ty vole. Jo? Tak pojď! Lední troll, vole. Kamu, vypadám jak vlkodlak normálně. Piču, já tady byla nějaká hromádka, ne? Já jsem na tu kuku oslovil, byl zuba, byl burský krab. Ty krávo, ten je silnej! A já nevím, co mám dělat. Piču, jsi byl nějaký vlkodlak. Já vůbec nevím, co mám dělat, ty vole. Co se znamená taková značka takových jakoby plamenů? Nebo takový... Cože? Všichni jdem za holku? Kde je blázo trap? Prvně dělat questy. Tak pak oni vole se staneš jedním z nich. A budeš si moc vyvést, jestli byl vlkodlak nebo ne. Ale budeš mít potom hlad a musíš se krvit tím lidským, myslím, že masem nebo krví. Lol. Tebou budeš krmit, kámo, to je brutálně jak hovado, vole. Upíří vázal. Upíří! Ale kámo, ty vole, on normálně... Víš, jak normálně máš třeba dvě ty, tu handky, dvě one handky a sekáš. No. On pak utočí hrozně rychle, ty kráva, dávám pes jako kráva. To je luxusní být vlkodlak. Já jsem teď kona, tady jsou upíři. Jo. A nějaký byl pěť. Tohle tady zuma, jsou to naporcovaný lidi. Nemají mě rádi císaři, co to je? Proč mě nemají rádi? Císařští jo, co dělal císařským, já za ně hraju. Já nevím, no mě Císař se pustí jo. Nakopat říct, co? Hej, on... Hej, voják bouřných hávů. A nejsi ty náhodou u toho Ulfrika? Tady byla nějaká... No to je nepřítel. Upíří velmistr. No, jak si mě řudou, on se mě pro ně doupíra. To si děláš prděl, kámo, oni chcípe na jednu ránu. Jo, cože, hej, kámo, za 49 zlata u sebe měl blbeček. Hej, to si fakt nemíš děláš, kozy, oni fakt chcípají na jednu ránu. Co kokot? Ti fakt nechápou. Kokos, ten jak mě ničí. Už se blížím k dráčkovi, já. Zašla mi mana. V piči. Ty koko se na mě rozbil. Je mi šíp.
Wow, jo, chvíle, ten se nejde moc zabít. Pět? No půjdu s fireballama. Ahoj! Je to drak? Ti říkám, prostě zabiju všechno, co se pohne. Wow, je to drak! Tak pojď. Pojď. Zásah. Co, budeš tady tak lítat, nebo si sedneš? To děláš co, to si jdeš sednout, nebo? Mě ne, zajímalo, jak mám zabít pičuse. A mrazivej, jo. Bylo začka? Jo. Aha. Upíří velmi trk, come on. Zabiju tě a nadělám své šupy, nejde si. Tyvo, tak ten kakel padne rychle. Aha, když se budu strefovat. Joha? Mumy se hapka, pičus. Ten upír, jo? No, jasný. A proto mě tak zabíjí. Wow. Píří baza, určitě. Ahoj, už jsem říkal ahoj. Moment, na tebe tráčku dělám. Jo, už nebudu muset jíst zkažení řízky. Ne, ještě ne, teď ještě není večeře. A oběd jsme měli. To není pravda, nežereme. Krásně já ne. Ty gej. Kámo, já našel živýho lukodlaka, já ho jdu osvobodit. Já jdu osvobodit. Já jsem posloužil, on po něm vyskočil a jízat. Jo jo, měl jsem taky vlkodlak. Jo, já si stop na draka a drtím ho, yes! Úplně luxusně. Kamo, to je Xindl. Jmenu mě začal útočit. Tak to bylo luxusně. Jsem taky vlkodlak, ty pitomče. Hnusná stříbrná ruka, všechny pozabijím za to, že... Dračí kosti. Kuku, to je teda na jeden fireball. Dračí šup, zlato. Chudác, jak chcípaj. To musím co vyházet. Já mám, hej. Hej, čo? Hej, ten úplně nejde zabít, ale mě dane jedna část tím fireballa. On si hned mě vše hápka celý. Já vyhodím ty knížky asi. Dobře, hraj za pitomýho mága. Pičo, by tě vysel jak hovno, kámo. Jo, kámo, zlatý vario, já mu dám 3 rané mrce, říkám ti na rovinu. Použiju mocný úder a je v prdeli. Počkej, to si jako můžu. Jasný. Ty koko, dostal do fireballa, byl mrtvej, vole. Pojď duše ke mně. Kdo? Ten jo, upír. Upír, pičo. Píří prach. To bylo easy. No ale dávaj mi docela po hubě, jako. Fireball. Já jsem musel kdokoliv vyhýlovat, že jo. Prvý mám spell, zatím mám hrozně moc eliku. To se mi líbí, že můžu mít takhle louč, no. V jedný ruce a v druhé ruce palcát, jakože. To je docela luxusní. Kurč, to je hodně dobrý. Jo, no. Ale radši si dá Ačka, já si dám mezi favorit. Kámo, další nová úroveň. Jdu znova do zdraví. Já nechápu, jak tohle těch mohl dohrát na 14 prostě. Dá se to. Hru vůbec nemůžu, nemohu žít, vole. Nemohl, no. Teď on to právě hrál non-stop. Ale on hlavně tyho hrál, víš co on hrál, jenom to důležitý. No jenom ty hlavní úkoly. To bych nemohl hrát, protože to je zabavný strašně. Je, mě to taky, já prostě dělám všechny úkoly, jenom ne ty hlavní. Přesně tak. Nové slovo, na zivý. Ten mám taky teďkon. Já vím, paráda. Tady to asi musím vyzkoušet. Čekaj, jestli to já... Ale ne, mám to. Idiote. Pak je... Trevi. Takhle... Favorite. Chceš si dračí duše? Já nemám dračí duše? What the fuck?
Teď jsem jí pohodil. Jo, máš, no počkej, záleží, tam máš, tak musíš dát R-ko ale jako zapnout. R-ko? R-kem to jakoby, jo, no, jakoby na ten spady R-ko. Jo, jo, mám to, děkuju. Želčky. Kámo, já mám těch dračích duší ještě. Já nevím, 3. Wow. Jo, já už, uch. Tak to je luxus. Co to byl nějaký pauk? Živé, on tam hrabal, vyhodil jsem jenom střel fireballem. A sop, s vámi se zabudeme fireball. Ano, mrtvý sop. A další sop. To je jelen. Mrtvý jelen. To je sop? Jsou ty zase ty šutry. Ah, tak teď se vrátíme do toho. Do dračí síně. Koupíme si nějaký ten baráček. Jej. Zajíc pičče. Bylo to nějaký mlín, nějaký stáj, nějaký přístav, vůbec nějaký město. A pavouček. Pavouček. A nejde po mně, jak nejde sru. A možná bys to otočil pavoučku, jo? Michale? To není, co? Mě nakazil! Ty svině! Co je to? Třeba si koupit ty... Já můžu vyskočit to. Baráček. Zavarený pavouků, co je ser? Celo! Michale? Michale? Kde seš? Sakra. To je nějaký město asi. Hej, jak říkal Michal, s kým jsem opravdu o tom baráku, nevíš? To je medvědí tlapa, vypadá to aspoň jako medvědí tlapa. To je ten bouřný, bouře hávy nebo či co, nevím. To by mě spíš zajímalo, kurně, kde jsem. Samotná pila. Tady se jim nějaký grošulkal.